Milé děti, byl v kraji Vysočanském jeden starý nemocný pán, pán se jmenoval Miloš. Byl to takový rozumbrada. Ke všemu měl spoustu připomínek, ke všemu se vyjadřoval. Měl zkrátka takový, jak se říká, patent na rozum. A představte si, děti, že ten pán měl jednou takovou virózu, že z toho začal kulhat. A ten pán měl 2 koníčky. To bylo takové zajímavé. Jeden koníček, protože měl furt žízeň, pan Miloš, dvakrát pil becherovku, nebo taky pil slivovici, byl to takový vlastenecký pijan. A kromě toho všechno, určitě to vezmu Miloši, kromě toho všeho měl rád zvířátka. Ale děti, nebojte se, to není vlk, to je německý ovčáček. No a ten pejsek měl hrozně rád pana Miloše. Jak se říká, ovčáček nejlepší přítel člověka, nebo tak nějak. No ale, milé děti, ovčáček nebyl jediný jeho, nebylo to jeho jediné zvířátko, co měl pan Miloš rád. Další zvířátko, kterého měl pan Miloš rád, byl papoušek. To je, Miloši, to je papoušek, teda ovčáčku, tady je papoušek, no. A to byl mluvící papoušek. A ten mluvící papoušek křičel: Adolf je gentleman! Adolf je gentleman, ale to se Milošovi nelíbilo, protože Miloš chtěl slyšet, že je Miloš gentleman, to chtěl přece Miloš slyšet. Protože, to já si to všechno řeknu. Takže ten papoušek pořád křičel, že je Adolf gentleman, a Milošovi se to nelíbilo, tak se po papouškovi ohnal. Papoušek se lek. A jak se ohnal po tom papouškovi, tak mu papoušek uletěl. A papoušek Miloš kouká, kam ten papoušek uletěl. A na tom, děti, bylo zajímavé, že ten papoušek se jmenoval Peroutka. A teďka ten Peroutka se někam ztratil a Miloš i ten ovčáček hledali toho Peroutku a nemohli ho najít. Hledali. Ovčáček dal své slovo německého ovčáka a slíbil, že veškerý volný čas bude věnovat tomu, že najde ztraceného Peroutku. I pan Miloš slíbil, že dá ze svého 100 000 korun na to, že ten, kdo sežene ztraceného Peroutku, protože ho měl moc rád, takže mu dá 100 000, že? A když ho najde, tak mu zkrátka nebo pomůže, že to není kdo, tak mu dá 100 000. No a oni hledali a pořád to nemohli nic najít. A jednou takhle šli, dej to sem. Jo. A jednou takhle šli a co vám Miloš s ovčáčkem nenašli. Najednou vidí takový velký hrnec, tak do něho koukají, co to jako je za hrnec. A koukají do hrnce, takhle jako ze zhora koukají do hrnce a v tom hrnci se zrcadlila voda, takhle jako odraz, teda obloha. A jak se tam zrcadlila obloha, najednou se na té obloze vznášel pták Peroutka. A oni si mysleli, že ten Peroutka je právě v tom hrnci. Tak do toho hrnce skočili, Peroutka odletěl a teď skočili do hrnce a v tom hrnci se začali vařit. Vařili se, upěli, bědovali tam, ano, bědovali, takhle tam upěli v tom hrnci.
No a jak si myslíte, že děti, že to dopadlo? Uvařili se. Protože to víte, děti, na každou svini se voda vaří. A to je konec naší pohádky. No a zase, aby jsme měli takový nějaký příběh pro dospělí lidi, tak jsme si připravili takový hraný videoklip. Loučíme se s našima pionýrama, respektive pionýristama. Ahoj! Takže naše... Počkáme, až to odprdí. Takže počkáme, tam slyším, my totiž čekáme, abych vás rovnou uvedl do problému. My čekáme na Lenku Filipovou, která nám slíbila, že nám přijde zaspívat. A my, jelikož už jsme na to zvyklí, těch videoklipů jsme dělali vícero, tak Lenka Filipová bude samozřejmě doprovena hraným videoklipem. Takže je to takový příběh ze života dospělých lidí, až to celé skončí, tak věřím tomu, já to ještě připomenu, že spousta žen něco takového zažívá v současné době, anebo pokud ne, u těch mladších, tak to brzo zažije. Takže já se jenom zeptám, jestli už Lenka dorazila, protože ona jede z Prahy a pak zase do Prahy odjíždí. Lenka je připravená a máme připraveno i všechno ostatní. Ano, takže já bych zatleskal a pojďme přivítat Lenku. Můžeme tleskat, nebojte se toho, Lenka je na to zvyklá. Tak Lenko, sedni si, dej si kytaru. Správně, ano, mě tady něco upadlo, pardon. A já si myslím, že můžeme spustit hudbu. Máme to všechno připravené. Bylo letní parno a já šla na plovárnu džbán. Byla jsem tam sama, ty jsi tam byl tenkrát sám. Věci samozřejmé zdají se být zázračné. Věci výjimečné zdají se být průzračné. Můj typ vždycky býval známý z velkých pláten kin. Trochu Alain Delon a tak trochu Steve McQueen. Teď je marně hledám, když si tě tak prohlížím. Kdy přišla ta změna, marně stále přemýšlím. Chci se chvíli smát, chvíli jen tak ploumám, v myšlenkách se toulám, v krajinách svých přání. Někdy je to tak krásné milování, trochu strachování, nikdy nemám stání. No tak myslím, že to, co jsem říkal, většina z vás žen zažila. V domění, že si vzali Alana Delona, nakonec to takhle dopadlo. I my to tak doma máme. Ale to už je osud mužů a žen. S tím my nic neděláme. My se překlopíme do jedné z posledních našich akcí, které jsme si pro vás připravili, jelikož v dnešní době je poměrně populární tady to Čapí hnízdo a vůbec tady ty ornitologické záležitosti, co se čápu týká, tak jsme si říkali, že by bylo dobré, kdyby jsme nějakého čápa třeba ulovili, aby jsme si s ním popovídali, aby jsme zjistili, jak ty všechny věci jsou a jak to všechno souvisí. Tak já bych sem ještě nainstaloval asi to bydliště. Asi to dáme takhle. Je vteřinku.
Já jenom potřebuji zařídit nebo zjistit tady od naší ornitologické skupiny, jestli už je ten čáp na cestě. Aha, už ho slyším, takže je to zajímavý. Právě tady začal přistávat jeden čáp, takže my počkáme, až čáp přiletí. Můžeme ho klidně přivítat. Takže prosím vás, právě nám přilítá, tady okolo letí čáp. Může se klidně takhle jako obletět. Pane čáp, to obleťte. No on moc... Tak, dobrý. Tak pojďte sem, pane čáp. Tak. Je trošku nervózní. Když tak možná půjdeme takhle s panem čápem víc dopředu, abyste ho viděli pořádně. No takhle to stačí, takhle. Ano. A my jsme si právě připravili takový nějaký soubor otázek, protože jsme si říkali, že by to bylo docela zajímavý, kdyby nám ten čáp řekl nějaké připomínky z hlediska života čápů a toho všeho. Můžeme si, pane čáp, spolu nějak popovídat? Ano. Ano, tak je to výborný. Takhle jsem se chtěl zeptat, jak se na vás koukám. Vy jste asi nepřiletěl z jihu, ale z východu, že? Ano. Ano, ano. Dalo by se to nějak upřesnit? Z Blavy. Ano, takže pan čáp přiletěl z Blavy, akorát mám takovou obavu, že vy tady už asi budete natrvalo, že? Ano. No, tak to jsme se váli. Já tady mám ještě takovou poznámku, je to zajímavé, protože my jsme si toho ptáka prolustrovali, no my to pak vrátíme na místo. Zbortilo se to čapí hnízdo, to je hrozný. Takže my jsme si tady toho ptáka prolustrovali a zjistili jsme, že na Slovensku zalítal i mezi jiné ptáky, než jsou čápy. Ano. Takže je to tak, takže on lítal i mezi jiné ptáky a co jste byl mezi těma cizíma ptákova, takový agent jste byl, že? Ano, bol som agentom v hodnosti čapitána. Tak to je přesnější informace, než zjistili vyšetřovatelé v Blavě. A co vám ty jiný ptáci jako říkali? Ty, agent, budeš nás tu na dlhosrať. No, takže ty už věděli víc než my. A my jsme teďka teda slyšeli, že jsi tady postavil čápe nějaký nový hnízdo. Áno. No to je zajímavý, ty si umíš všechno postavit, jak to tak jako děláš. Ja naozaj viem všetko dobře postaviť, lebo ja užívam pravidelne Viagrofert. No a ještě si něco chytil? A viem dobre tu chytiť pričápať. Ano, umí se pričápnit, to znamená takovou příležitost zapáče si, abych to přeložil, protože on má tu čapí řeč, moc mu nerozumíme, když něco říká. A chtěl jsem se zeptat, když tak lítáš po Čechách, kde tak jako lítáš nejradši? No, kolem Kostelca. No a co tam jako děláš kolem Kostelca? No tam som si dobre nacpal střívka. No, to já jsem teda slyšel o Kostelci jiný věci. Tam prej říkají, že je zlatý žáby než tlačenka z Kostelce. Ty vole, Kalousek tady má bezduš. A kdo to říká on. To klapem ja. Toto kto vám nahúkal? To byl určite Kalousek. To byl ten Kalous, ne to pirušatý. Kalous ušatý. Ano, my jsme si tady teďka přihodili řádky a jsme byli rozsynchronizovaní, ale já to zase vrátím zpátky na kolej. Takže zjistili jsme, že Kalous ušatý je jeho největší nepřítel. Tak se ho zeptáme, koho má vlastně tady ten pan Čáp rád. Padá mu to z huby. Tak, my jsme to narovnali zase, tak, koho máš vlastně rád? Kromě seba aj mnohých iných. Tak, kdo je třeba oblíbený spisovatel? To sú dvaja, sú to dva z jedného hnízda, sú to bratři Čapkovia. Ano. A jaký je oblíbený herec? To je Peter Čápek. A oblíbený komik? Charlie Chaplin. A kdo je teda tvoje oblíbená filmová postava? Pochopiteľne je to
učitel Igor Hnízdo. No, tak už se radši jenom zeptáme na nejoblíbenější spisovatelku. To je bez pochyby Boženka Němcová, ta napísala Bábišku. No, tak jsem se ještě chtěl jenom zeptat, odkud člověče bereš tolik energie? Z Česu, ako všetci, veď bude môj. Aha, no já jsem myslel životní energii. No, ja som ekológ, ja litám na svoj vlastný bioplín a nádor žebku. Ano. Děkujem, pane Řepko. A ještě jsem slyšel, že se bude natáčet u vás nějaký nový pokračování jakéhosi hollywoodského filmu. Ano, Prelet nad kukaččím hnízdom. To je ten starý. Čapím. Takže já to jenom zopakuju. Čáp je už z toho zmatený, on není zvyklý na tolik lidí. Takže ten film se bude jmenovat Přelet nad Čapím hnízdem. Ještě bychom si potřebovali, pan Čáp už by chtěl odletět, je mu zima. Čap. Takže ještě vteřinku vydržte. Tak, on už Čáp letí pryč, co jsi dal na hlavu? Taky čápičku. Takže si dal čápičku. No, já si myslím, že ten náš rozhovor byl celý takový úlet. A jestli bys nám ještě chtěli něco naposled říct. Teraz v Čechách uvidíte tu Babišov. Tak děkujem Čápovi, odleď si do hnízda, protože tam zároveň budeme pokračovat v jeho hnízdě, takže my tady necháme Čápa uhnízdit. Rozloučíme se s panem Čápem a připravíme se na naši poslední scénku, kde se budeme koukat do budoucnosti. Budeme vám ukazovat, jak ty všechny věci budou fungovat, co nám tady pan Čáp zařídil, to jsou ty registrační pokladny a takovéto věci. A předvedeme vám v hraném videoklipu restauraci budoucnosti. Myslím, že se máme na co těšit všichni, to se budeme divit. Takže pomaličku se to tady začne něco dít a myslím, že se může i pustit hudba. Co? Ano, můžeme pustit hudbu.